Drahý pane prezidente, dnes bychom měli především pochválit pana Konvičku a to za to, jak udržuje vlastenecký plamen. Tento váš společník ze 17. listopadu z Albertova udělal včera akci. Pravda, ta akce nebyla úplně bezchybná. Jednak považuji za nešťastný její termín. Přece jenom vytvořit paralelu mezi zlověstnou hrozbou islámské okupace a bratrskou pomocí z roku 68, no to není moc šťastné, vždyť rok 68 nám zajistil 21 let života v míru a prosperitě. Samozřejmě lumpenkavárna kvičí, se svou typickou stranickostí přehlížejí, že jejich oblíbenec, americký režisér Orson Welles, udělal velmi podobný veselý happening s mimozemšťany. Proti tomu nikdo z nich neprotestuje, samozřejmě. Možná však, ale pane Konvičku, bratře Národovče, přece jen víte, jste mohl volit bezpečnější a hlavně taky spektakulárnější formu. Například, Představte si, jak by to vypadalo, kdyby na náměstí staroměstské věl na bílém koni Tomio Okamura ve zbroji křižáka, v rukou by držel okovy a za ty by táhl takovou nějakou větší skupinu obrovských musulmanů, porobených, zotročených, že? A vy byste, pane Konvičko, stál v rouchu Husově pěkně, třeba na tom místě, co jsou ty bílé křížky u staroměstské věže a symbolicky byste ty musulmany tam pokřtili, že? To by panika jistě nevznikla a zpráva by byla vyslána. No, tak třeba příště. Jinak, pane prezidente, dobře, že jste odjel na na tu konferenci, co pořádá Putinův kamarád a spolupracovník, co taky 21. srpna v Praze, že?